ženich. Když jsem byl ještě malý chlapec, moje matka mi často říkávala, brzy se ožeň, synu, a uvidíš, jak budeš šťastný. Díval jsem se všude možně, ale žádnou dívku nenašel, která by se podobala dívce, po které jsem toužil, avšak dál tu pravou hledat budu, dokud ji konečně nenajdu. Jmenuji se Waylon Park, jsem bývalý počítačový inženýr společnosti Murkoff, tajné experimenty na pacientech v ústavu pro duševně choré zločince. Mount Massive Asylum se vymkli kontrole. Zběsilé stíny pobíjají sem a tam a touží po satisfakci. Jsem svědkem netuchajícího vražedného běsnění. Ve vzduchu se snáší zlo. Závěrečný rituál právě započal. Neukojitelné žízní pokrvy svých zdánlivě věčných trýznitelů se nekladou žádné meze. Totální anarchie, muka, mizérie, chodby, lemované mrtvolami. Sám jsem si vybral. Jedni se osvobodili a utíkají. Jiní musí utíkat, aby se osvobodili. Chaos znásobuje katastrofu. Každá vteřina trvá věčnost. Nekonečný sled chodeb, dveří a tma. Ona absence světla. Zdá se, že se mi to podařilo. Nakonec jsem přece jen zabloudil. Ale vím, že nejsem sám. Je tu také on. Avšak dál tu pravou hledat budu, dokud ji konečně nenajdu. Do hajzlu. Byl jsem spatřen. Soutě podle skla. Prskajícího pod podrážkou je bod. Mi nezbývá moc času na rozmyšlenou. Dveře nebo skříň? Podlaha je zrádná. Pomalu našlapuji, opatrně vstupuji a zavírám dveře. Drahá, viděl jsem tě. Je mi to příšerně líto. Nechtěl jsem, jen aby nestála řeč. Už jsme se setkali, že? Kde pak jsi? Nech mě, tě naplním. Nech mě milovat tě. Kde jen jsi, má drahá? Minuta pravdy. Eddie se rozlíží kolem sebe. Jeho oči tékají po místnosti. Řady stolů, na nich šicí stroje, dále dvě skříně a nakonec dveře. Zdá se, že se přihořívá. Cítím zahradu svojí lásky, cítím její úkryt. Drahá, nemůžeš se před mnou skrývat věčně. Lomcuje dveřmi a hlasitě kleje. Vypadá to, že jsou uzamčené z druhé strany. Slepá ulička. Zdá se, že Bůh má v skutku zvláštní smysl pro humor. Nervy napjaté k prasknutí. Nachystal si pro mě dárek, lahůdku, která má být rozbalena a... Znovu rozbalena a vychutnána. Jdeme na to. Nejsem schopen jediného pohybu, jediného slova. Jsem v pasti. Protáhlými úzkými otvory sleduji pohybující se řady stropního osvětlení. Byl jsem trochu hrubý. Já vím. A chci jen říct, že mě to mrzí. Já jen, víš, jak se muž občas chová, když chce poznat ženu? Ale po obřadu, až z tebe udělám skutečnou ženu. Slibuj, že ze mě bude jiný člověk. Chci rodinu, chci po sobě zanechat odkaz, být otcem, kterého jsem nikdy neměl. Nedovolím, aby se cokoliv stalo našim dětem. Tady, drahá, tohle tě uklidní. Uspávací plyn se působil téměř okamžitě. Nevím, kolik dní nebo týdnů jsem byl mimo. Nyní pomalu přicházím k sobě. Pokusím se pohnout, abych v zápětí zjistil, že mé končetiny škrtí pevně utažené lano. Na druhém konci stolu je rezavý, osubený kotouč. Ležím v něčem, co vypadá jako provizorní dřevěná nádoba. Ošuntělý svatební oblek a široký úsměv. Eddie se nade mnou sklání. Dotýká se mého sténa a obdivuje moje obnažené údy. Jsem příliš otupělý, abych mohl vzdorovat či mluvit. Nečinně se dívám do jeho krvi, zbrozeného oka. Poslouchám jeho pohybující se rozseklé rty. Máš úžasnou kostru, má drahá, tak hladká pokožka, budeš nádherná žena. Něco si musíš vytrpět jako žena. Já vím, není to příjemné, ale jen zkus vydržet. Kvůli mně, kvůli našim dětem, nebude to trvat dlouho, několik zástřihů zde a zde. Ostřihneme všechno vulgární. Hebké místo, které přijme moje semeno. Kde vyroste naše rodina? Řeš bude bolest a také početí, porod není tak snadný. Nebo ten řez provedu rychle, jen zavři oči a mysli naše děti. Ne, je mi líto, drahá,
Láska není pro každého.